Param. Hail to the king, baby. Já jsem skončil teďka u toho ledového hradu, kde je komandr Neil. Já nevím, proč si nedáš self do těch 6K, jo no. Tak. Jo, já jsem skončil. Hele, vlezl jsem do díry po Radánovi. Takže jsme v Nokronu. Tady jinak jsem ready jít na, tady je Fire Giant boss a pak už je výheň, kde to zapálí. Míka dneska dala toho generála na levelu 1. No jasně, ještě s svýma chodidlama, že jo. Ghost Glove, jo jasně, to je na vyvolávání duchů. Já uvidím, co tady bude teďko za boss fight. Podle mě tady bude teďko Mimic boss fight, ne? Což by znamenalo, že si odemknu easy mod. Že bych si vzal zrovna Mimika a dal si ho na plus 10. Abyste se mi už nikdy nemohli smát. No já si myslím, že tady ještě... No ještě. Kamu, miluji tohle to kombo. Už mám na plus 21 tu sykačku v pravý ruce. Ten Godskin Peeler, takže jsem si tu rudou dal do levý ruky, on to dává o něco lepší damage s tím skillem. Sundej si gear, jdi do boss fightu a pak se zase obleč. Čili si myslíš, že potřebuji čízovat Elden Ring boss fighty? Hail to the king, baby. Teď mám napsané jako, že jdu na Maleniu. A čízovat. Tady najdete přesně nula sýru na tomhle streamu. Jedinej sýr, který tady najdete, bude ten za vaší předkoškou. Za to si můžete sami. Nový sub badge, ano. Proč se Vojta svíká před ženskýma bossama? Já se svíkám kdykoliv, kdy přijde 900 korun českých. Je tam na tom jistý alert. Great Shield Soldiers, oh my god, to jsou ty soldiery, co to prostě utankujou, protože mají obří shield. Pojďme si to říct upřímně, chat, jsem děvka na peníze. Existuje částka, která mě instantně posílá do realmu svlečení. Já dneska jsem byl na pásek, je to v pohodě, chápeš mě? Takže dneska můžu. To co je za emote Pringles? Nový sabeče, Pringles emotikon. Já už to tady nepoznávám. Jelly je nejlepší summon. Jellyfish, souhlasím. Čili jak dlouho myslíte, že jsem budu chodit subové a budu se divit, že jsou nový sabeče? Myslíte, že přijde třeba někdo v červnu a zeptá se, jestli jsou nový sabeče? Ačkoliv tady furt bude mít suba. Že tady ta krev. Gorgeous view ahead, there for pain. Oh. V červnu už nebudeš? Nebudu co? Já jsem až teď zjistil, že to jsou Pringles a ne emoticon pair. Černý blobové. Chug it. Jo, tohle to kombo je insane na dex, no. Ještě kdybych měl ten amulet, který ti boostí ten damage při tady z těch skocích o 15%, tak to je absolutně v píči. Za kolik je to taking? Triko? To je na 900, je alert na triko. To je klasička. V jaký situaci mám použít ten emotikon? Hele... To nech jako na chatu, protože já v moment, kdy se přidal, tak už jsem tady viděl frajery, co chtěli, a ti někdo vojede do zadku, jak mlé ty vole. Ten emotikon přišel.
Tím, jestli vidíte Pringles nebo Péro, zjistíte, jestli jste víc horny nebo hladový. Ty vole, když jsem hladový, tak teda nemám chuť na chipsy. Chat. Tady na tohle bose. Musíme pustit Viktora Šína, když jdeš sám proti sobě. Sorry, ale musím to udělat. A jedu tady. Jsem to já sám. Jak to, že má kouzla, teď já nepoužívám kouzla. Tady nepadá Mimiktéra. Co? Z Mimika nepadá Mimiktéra. To je dumbass. Ona bude někde za ním, ne? Kousek. Aha, freeze! Stačí jedna noc a máš toho následky na celý život. Celý život. Co to vlastně, co to znamená? Je retardovaný mít frostbite na jedný zbraně, když máš druhou ohnivou. Proč si to stakuje? Hail to the king, baby. Tak já můžu dát bleed i, já můžu dát velký bleed i na ten cycle, no. Tam je teďko, tak tam je ten bleed. Oheň ti ruší frost status, ne? Ruší? Jsi si jistý? Tak já tam můžu dát jako větší bleed, no. Na bleskovýho to, no, na bleskovýho... No, tohle to můžu mít Ačkovej scaling do dex. Tohle to je frost, tadyhle si je bleed. To, abych měl obě dvě zbraně na bleed. Je dobrý si potom dát sepuku, to nemám. Ještě. Sword dancing! Tak to mám fáčku. To je bleed, takhle to nedává bleed. Takhle to bude mít jenom svinský damage. It resets, jo, ono to resetne ten frostbite status. It will not push back the frost buildup. No? No i to znamená, že ty tomu dáš ta frost jeba, se tomu dá tak jako tak. Ten flákanec frostovej, co tam přijde, ten procne tak jako tak. Tomu doma je sevřere mu to procenta životů a pak jakoby ještě má nějaký efekt na sobě. Ale ten zmizí, jakmile do toho praštíš tou ohnivou zbraní, ale s tím jsem v pohodě. A nebo si tam dám bleed, aby je to blood loss build up. Teď budu mít obě dvě zbraně na bleed a dohromady mají tak 150 build up. A ten damage zase tolik neutrpěl. Horse! Jo, můžu mít koně.
No seed ahead, čumek padl na kolena, že žádné sémě. Čo je GG, žádné sémě. Jsem smutný. Čau, je tato hra obtížná? Ne. Vlevo ta budova, kterou vidíš, tam se dostaň. Jak se mám jako dostat? Já jsem tady teďko. Já to najdu, já už vím. To už to pamatuju. Ty jsou ty dementní vyvolávači. Neodláš ho trefit. Aha, já mlátím na špatnou stranu. A přemýšlím, proč já doleva. Já jsem retardovaný. Králi i Lorde Kr... Tamhle vstup do DLC, chat! Tamhle Mogova arena. Mogwin Dynasty. Tamhle bude vstup do DLC, tam je Miguela v kokonu. Tam je Pantheon. DS2 je sračka, Silksong Hype. Teď když zapálíš vlastně všechny, tak se odemyká ještě ten jeden boss fight, jo. S tím jelenem, ale na něj už budu totálně přefarmený. A ten jako vypadá hezky, ale... Proč jsi nahej? Pro mě někdo dal peníze. Mašo, proč přidáváš emotikon sojaka? Jenom proto, aby si dělal srandu z toho, že mě něco zajímá v životě na rozdíl od tebe. Tak to fakt nechápu. Martine, dík ze 47, děkuju. Čet, říkal jsem vám, že jsem si dneska objednal Drive Vinyl. Takže konečně budu moct řídit. Jako Ryan Gosling. Tady doleva, jo, tady doleva. Tady je ten vlk. Jako reálná bytost. Ty jebo! Hej, přejí tolik čoků. What the fuck? Mě nedá Prime Saba. První týden je tam free trial ještě, tak možná až po týdnu to půjde. Hodný pejsek. Die, bitch! Zabijí tě basic NPC z Vojtas, jak chceš tu hru dohrát? Jak jako zabijí, všichni jsem živej, podívej se, jsem naživu. Tečka. Jak jako zabijí. Jestli lží, tady nesnesu. Ty vole, tamhle se nějak skáče, že jo, a můžeš kdykoliv spadnout do té vody. I remember. Kolik je tady těhle z těch na zapálení, chat? Patočky nich ze 16, 12, 6, 8. To jsou docela jakoby rozdílný čísla.
32, 69. Vidíme ve svým náboženství, mají hromadu kryt. Sorry, ale musí umřít. Tady to je čtvrtý. Tý spodní lokací je 8, tady je 6. Jo, oni jsou vlastně dvě místa, kde to zapaluje, že? Enchanted Shot. To mám 3, kde jsou další? Yo, what's up? Cuk jebe. Berany, berany. Tady se oživí potom. Chceš dát všech 15 Remembrance bossů do DLC? Ještě nevím, ale člověk bude chtít, abych udělal Malenia. Takže asi jako hej. Dobré už! Co ti jebe? Jaký Sekiro kat? Chat! To je jak cool to je. DLC bude mít vlastní scaling, takže můžeš dělat všechny main bosse. Jo to jo, tam jde spíš o to hele, scaling nebo přefarmenost není problém do toho DLC. Ta, já vím, že tam bude ten attack power podobný jako Sekiro. Spíš jde o lore-ový jako důvody. Že třeba, jestli nechceš jako nechat Maleniu naživu, že třeba pak projdeš to DLC a bude tam nějaká interakce s Miguelou, která díky tomu jako ukáže nějakou novou dialogovou možnost. Nebo jiný ending, nebo něco takovýho, víš? Doomis, díky za 10 měsíců. Powergate, dobrý, máme. Takže si můžeme dát bosíčka. Pak pokračovat doleva do města. Čiže už jsem nějak dlouho tyhle nahej, ale moment. Musím se zakrýt zase, rozumíš mi? Cítím se tak odhalený. Už svítí. Mám ještě tohle, jsem si to namixoval, teď mi to dává resisty. Tady je skvělý soundtrack u toho Ancestor Spirita. Zabil sám?
nějak se dohýloval. Dobytku! Nechápu, že jsem přefarmený soupý buildem, ale tohle se nedělá. Bohem, patroné! Ahoj! Teda z něj je Rembrandt. Ještě je pak ten ve spodní, kde potřebuješ 8 tadyhle z těch ohýnků, aby si snad je tady, ale podle mě ještě jednodušší, protože tam se dostaneš dřív. To byla jenom taková rychlá zastávka. Ahojte, mé jméno je Vojta Sagrero Spišar, jsem židovského původu a mojím posláním je získat všechny souly v Lands in Between. Ha! Ani jeden boss se nevyhne prefarmenosti mojho OP buildu, ba naopak bude podrobený casual one-shotu. Nikdy nedohraju Soulsru pod level 250. Ha! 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 Ty kokot. Člověk domů řekne, že bleed byl nerfnutý. Jako jo, ale... Co, já jsem tady jenom vypínal něco v OBS. Jako jo, byl, ale ne tak moc. Ty zmrde, ty jsi mi zabil koně. Já vůbec nevím, jestli mám jít teďko na komandéra Neela, jako upřímně se mi nechce, no. Ano, byl nerfnutý z Broken na OP, přesně. Protože jako ten komandér Neel, to je dobrá jebka. Třeba víc životů na Maleniu. Tak, tady někde bude mimik. Try down. Parkour, bitch! To kdo tady umřel? Jak tohle to mohl někdo nedat, tenhle skok? Potřebuješ stone sworky aspoň jeden? Pohodička. To. Bye, mamacita! Ty velmi samonuje nahý ženský, to není tak špatný. Jakoby je to enemák, nebo se mi vlastně snaží pomoct? Dadalo, dík ze 3 měsíce, čau Vojta, doufám, že si máš skvělé. Jo. Jakoby... Mám se dobře, no. Bitcoin hitnul 1 kvadrilion dolarů. Takže oficiálně už streamuju pouze pro zábavu. A ne pro vaše peníze. Če, poslední resub a dono, bylo 20 minut zpátky, sorry, ale já už musím jít spát, já se jdu dělat na nějaký seriály, boys, už jakoby nerad se nic dělat. Streamu pro zábavu, ale teď mě to zrovna přestalo bavit. Don't give up. I've given up. Seems familiar.
Black Wet Blade, na co je černý brousek? Co bude Mika? Jo, na occult type. Occult Affinity. A tady je Mimic Terra, že? Treasure chest ahead. Visions. Jako, já chci dát Maleniu bez Mimic Terry, ať to prostě konečně mám splněný po dvou letech. Mimic Terry, jo. Ha? If only I had a joy. Viktor Sheen dal Maleniu bez Mimika, to udělám taky. Co to je, ty vole? On jí zaspívala, byla hotová. Já nevím, jestli má modrý oči, když je slepá, taky nemohl dropnout, že ty vole. Má modrý oči, jak bych koukal do sav... O kurva, ne. Ne, GG, koula, ne. Zdravím, do kolika budeš hrát Gamesy? Ne! Dropnulý, že má rozexpený, Chara nechce začínat od nuly. Up ahead. Ale já... Altrej nejdík za stovečku, do kolika budu hrát? Hele, takhle. Hele, jenom mezi náma, prosím tě, protože jsi donor, jo, tak... Takhle. Dokud mě budou bavit ty klauni v chatu, tak jako hej, no. Ale jakmile tam bude psát jenom mášák, na to jebu, jdu spát, kámo, rozumíš mi? Už jsem jakoby, já jsem teď bitcoinový triliardář, takže prostě už tady jsem jenom pro radost. Fortnite? Reálné? Tam bude quest item pre rany. No jo, no. To je pravda. Na full moon ending. Hele, mně se líbilo, když se transformoval na ženský spíš. Hraju Fortnite all night. Fortnite bude mít Elden Ringy v shopu. No, jako promo před DLCčkem, actual real. Ty vole, dobrá cvá je handa, kámo. Respekt. Dáš má nějaký příběh na dobrou noc, nějaký scary příběh. Endingu je tam daleko víc, než jsme věděli při prvním runu. Ten full moon zdaleka nevychází jako nejlepší, spíš je celkem smutný. Mně to nepřijde smutný. Jaký ending ti přijde lepší? Tak seš píčus? Tohle ani nevychází. Dunk Eater ending, ano.
Brunclovi právě někdo ukradl telefon, na kterým mu běží stream. No, tak to je čas na novej donate goal pro Hajzetový diváky asi. Dungeon Trending je doslova, že zapalíš svět hovnama a mrtvoli se nemůžou vrátit zpátky k R3, protože jsou znásilněný. Těžce ty jestli lokace je vstup do Deep Root Depths. No. First necessary item. Praise the legs, huh? Finger Slayer. Plus 10. Runny ending je nejvíc populární, protože Souls hráči se v životě nedostanou do druhé fázy boss fightu se ženou. Já musím ještě pak do té tajné lokace na tu Maleniu, ať můžu to. Jak uděláš vstup k těm dvou gargoylům? Nejde vzadu, ne? Tam je takovej ten, tam je nějaký výtah. Tam se jde přes díru po radáňuk, ale já tady jsem přes díru. Ha. Tohle není tady nějaký ten vstup do té skály. To někde. Co to jump skill? Já si nemyslím, podle mě to je tady. Tadyhle stopuje pak se skočit. Ještě si jenom dojdu pro loot. Mottled necklace. Robustness, immunity and focus. Je tohle, je podle tebe taky až tři nejlepší hra všech dob? To bych neřekl. To bych neřekl, jestli to je nejlepší RPGčko všech dob, taky těžko říct, jako. Je to jedna z nejlepších her, co kdy vyšly, tak bych to řekl. A je to jakoby, je to dost možná nejlepší zakončení jako to, jako herní trilogie, co kdy vyšlo. A to je možná tady nejlepší hra s tím slovanským jako nádechem. Že prostě, že to je opravdu jako tím, že to je tím, jak to dělali Poláci, tak je to prostě ta atmosféra, je tam absolutně boží. To je jako svět, ve kterým prostě chceš strávit čas. Likely suffering. Every day I'm suffering.
Siofraquadeukt. Co tu kurva dělá Crucible Knight? On je zpátky. A to je v pohodě. Teď je sám na mě. To znamená, že dostane přes píču. Slabý. Totálně slabý. Trapošák. Dostal si jeho horny shield. Ty vole, je za ním prostě schovaná kuchařka. Ten nejvíc precious item. Jo, mám kuchařku! Order nebo Gold Mask Ending, každý tomu říká jinak. Patří k těm víc happy, protože končí konflikt Lands in Between. Já jsem nečet, jak funguje ten Gold Mask Ending. Já jsem ho teďko potkal na mostě, ale nevím, co přeba. On s tebou nemluví, že jo? On neumí mluvit. A ještě bych se chtěla zeptat, jestli si pro zhubnutí jen běhal a změnil stravu. Děkuju moc a dobrou noc menší než tři. Group ahead. Polar Geniers, dík za 69. Čau, zítra jdu poprvé sama do centra Prahy ráno, trochu se bojím. To je v pohodě, asi nemůžeš ztratit. Gold Mask Basic FAF, ty prostě uděláš Golden Order 2. No právě, já si říkám, že ty vlastně ty nastolíš jako stejnou léž, ty jenom pokračuješ v tom cyklu, že jo? Chtěl bych se zeptat, jestli zubnul pro zubnutí jenom běhal a změnil stravu. Kardio, míň žraní, přidání proteinu a greensy od Mad Monku a kombucha magu na lepší trávení. Já jsem měl velký problémy s trávením, když jsem byl tlustej. Ne! Close one. Special dietu jsem zvažoval a nakonec jsem nešel do takových extrémů. Jsem zvažoval krabičkovou dietu a vím to přesně na kalorie, ale nakonec jakoby, nakonec ty výsledky přišly i jako když si prostě ono hlavně pak i jako ty přestaneš mít nebo přestaneš, máš dost menší chuť na takový ty klasický prasárny, nějaký smažený, fast foodový a ty hodně jako tučný jídla. A začneš sám vyhledávat nějaký saláty, poké bouly. To pak potom vlastně cítíš líp, protože nejsiš tak plnej furt. Nejsiš právě celý jako zacpanej. Zvládneš tomu ještě to kardio, cítíš se prostě celý, seš lehčí. To bude další runár, jich mám teď docela dost, to se bude hodit na Maleniu. A na to si jdu dát late night snack. Sežraním před spaním jsem měl velký problémy. Vždycky po streamu, hele, je dobrý stream, cítím se dobře, byla to prdel, já se snažím nejíst na streamu. Protože mi to nesedí, jakože když už tady seš a děláš nějakou show, tak se snažím jako nejíst. Ale občas to prostě znamená,
že já skončím po 8 hodinách stream. Že já prostě skončím po 8 hodinách stream ve 2 ráno nebo ve 3. A mám samozřejmě hlad jak debil. Tak jsem dělal to, že jsem si objednal kebab nebo pizzu a celou jsem jí zbořil ve 3 ráno. To je úplně na hovno. Jo, to prostě, to je jako masakr. Ty máš prostě, ty logicky máš jako žravou a při hubnutí je nejhorší, když nemáš přípravu, když nejsi prostě připravený, nemáš navařeno nebo nemáš jídelníček nebo tohle sto. Protože to pak vždycky vede k tady z tomu přežírání se. Takže od té doby mám ty, že jo, mám džerky a nějaký proteinový jogurty, takže vždycky, když jako skončí stream, tak já místo toho, abych žral chipsy, kebaby nebo pici, tak si prostě dáš si maso sušený. Nebo si dáš proteinový jogurt a zvládneš to. Nebo jabko, banán, něco jako jídlo. Najíš se, ať můžeš usnout, ať nejseš jako hladovej. Protože já neusnu, když jsem hladovej po 7-hodinovém streamu. Ale nezajebeš se tolik, nespracíš se jak magor. Ten přípravek, co jsem měl na podporu trávení, Magu kombucha a Mad Monk Green Tea. Všechny tři produkty od Mad Monku jsou výborný, ale konkrétně na hubnutí jsou jako na podporu trávení jsou hlavně ty Green Tea. Já byť na tvém místě přežíral, bych se jako hajzet, ale to už jsem dělal, tam ono to vede ke krátkodobý spokojenosti, ale ne k dlouhodobý. Vnitřní řád. Ty vole, kde je to? Problém s trávením jsem měl jednoduché, já jsem měl prostě zablokovaný střeva kvůli sedavý práci, takže malej pohyb. Jo, to je bratr toho Dýho, že jo, oni jsou oba dva. Ty mu můžeš dát tu zbroj. On to pak pozná. A kurva. Magu má hodně příchutí. Magu není o jedný příchutí. Tak, to bude v pohodě. A už je tady druhý. Do píči. Sweet, let's go. Kurva. Do píči. Ty vole, ten Poison Cloud mě dojebal solidně teď. Jsem nečekal, že dává takový damage, myslím, že ti jenom aplikuje Poison a pak tě nechá bejt. Ricardo, z nich za 10, děkuju ti. Okej, to zvládnu bez runy určitě. Boost HPček, snížení damage, pome. Co ti jebe, ten body slash dává damage jako prase.
ale bere trošku HPček, no. Dobré, už s tím Poison Cloudem, ty demente skurvený! Kombem. To píči! Jsem tak unlucky. Kombo další jak v Tekkenu. Jestli nekrvácí, takže může změnit affinity. A jim dávám pořádnej damage, to je v pohodě i bez toho breedu. Jste rána, jak byl na kombo. Son of a bitch. Stačí se prostě nenechat hitnout, chat. Tak, běž do píči. Co je to ten Poison Cloud? Hej, to není možný do píči, proč je tak OP, kurva. Netrlím to nás chvál, opravdu čím. Čekal, tě porazil. Ten mrak mě prostě úplně rozsračkoval. Ale teď už to zvládnu. Už znám jejich taktiky, už znám svoje údery. Ber si do Oscara, už je poráž. Ty měla mít Oscar. Děkuju. Fuck off s tím mrakem. Ano, já vás vidím. Ten poison sám o sobě nedává damage, no, to dává ten cloud. Jdi do píči. Poison!
dobrá, ale ty už umřeš, že jo? Yes. Gargoylovská Twin Blade. Je jako bonfire. To mě zajímalo. Počkej, už je konec mapy. Tamhle. Ano, už ji vidím. Už ji vidím. Miyazakiho oblíbený způsob přepravy. To je prostě running joke už v těch Souls hrách. Tak v Dark Souls 2 DLC s Něžným, tam prostě frajer vleze do rakva a jede kokosy na sněhu. Ty píčo, ty prostě vyjedeš nahoru. Já myslím, že jezdíš dolů, ty vole, jak to, že jedu nahoru. To jsem ještě neviděl. Ano, určitě jsem ve skvělý lokaci, kde nebudu litovat, že jsem sem vůbec kdy přišel. To kurva jsem. Ten tady dělá. Proč má zase tolik HP? Máš jeho hůl, když už nic jiného. Vyhůl mi hůl! Mravci! Je to ten mravec, co má, to je ten mravenec, co má tu hlavu, se kterou dokáže zacpat cestu do mraveniště.
Lečka! Přemýšlím, kde to do prděle jsem a nelíbí se mi to. No, já jsem si to myslel, že jsem tady. Myslím, že jsem kurva dostal. Já myslím, že sem se chodí přes tu zakázanou sněžnou oblast a že potřebuješ maleny a medailon. Tohle se jsem já, ty vole, když to vidím. Lord Godwin. Such cruelty. Such humiliation. Oh, my poor sweet lordling should have died a true death. As the first of the demigods to die. As a martyr to destined death. But why must it yet bring such disgrace? A scion of the Golden Bough, sentenced to live in death. How could such a thing come to be? Oh, my poor. To se má podle kdy. Ještě druhá cesta vpravo, víc. Tiny Tina Wonderlands mě docela dost bavilo. Jako neliší se to mimo to zasazení. Moc od Borderlands 3, ale bylo to jako to, pro mě to bavilo. Já jsem si fakt ale myslel, že jsem se leze přes to, že jsem se jakoby leze přes tu sněhovou část, kterou potřebuješ, aby ses pak dostal k Maleny, ale ty vole, jako jsem tady, no. Tak jsem očividně dá vyplout i nahoře po to přes rakev. Já jsem vylít z hlavního města, semhle. Tak to už jsem úplně ztracený. Pod Mogem je dungeon sem. Pod Mogem, jako myslíš, že když se skáčeš, jakoby se skáčeš tu cestu ke třem prstům? Tohle je pod Stormveilem. Protože... Když si myslíš to podzemí ze Snowfields, tak tam je port do Mogwin Dynasty Palace. Jo, ne, jo, vlastně, tam je ještě Mogwin. Teda Mog. Já bych musel udělat FIA quest, aby tady byl boss fight na konci lokace, to je pravda. Já tady nevidím nikde dungeon vpravo. O čem jste mluvili, že tady je dungeon? Když přeskáčeš ty větve. A nebo tady? Jo. Ty neviditelný dementi, kde zapaluješ torčky, to je ten pucel předtím, než se ti odemkne cesta do haly, který na jehož spodku je Maleny, ano. Juj, to byl extra velký jebák.
Za Mogem je Secret, kde skáčeš dolů, je tam další Secret, co ti doveze sem. Secret v Secretu, v Secretu, v Secretu. A já mám pocit, že jsem sem šel jako nějakou klasičtější cestou. Co to kurva je? To je fakt super, ty vole. Je za každou, ty vole, runa a ještě k tomu runár. Docela pohoda. To je celkem cinkatura. Kolik jich tady ještě padá? Mravci na stropě, mravci dole, vyloženě mravci všude. Ale jako tyhle ty runy v kombinaci s těma árkama, to je banger, si nepamatuju, že bych tady byl v této části předtím. Jdu si pro ten zlatý předmět, co byl vidět ze spoda. Nebo já i na konci. Elden Stars. Tady je taky rakev. Jako i u toho levodopádu. Ten nejvíc broken spell, jenom když ho pošle final boss. As it is written. Runebear! Kam jsem to vlezl zase? Já to jebu! V pořádku. Já mám rád objímání se zvířatama. Je vidět, že se máme rádi. OK, OK. Ty vole, jeden se mi tady snaží dát death flight, druhý mě konstantně bere do pracek. Dobré, už ty koko.
Pulsarka tady opět udělá hosting. Děkuji. To je nejsilnější runebear i postava ve hře. Takže určitě ne runebear, možná. Myslíš, že Elden Ring DLC bude mít aspoň 20 hodin na dohrání? No, když budeš dělat všechny bosse, tak si myslím, že určitě. Of Death System. Zvyšuje vitalitu vodní. A kde má být druhá rakev? You don't have the right. Nemůžeme dovnitř. Přímo ten vodopád dole. A výborně, mapa. Super, mám mapu. Je skvělý lokace. Ty pičo, tady tady vylíz ještě nahoru. Jak já miluju Elden Ring. Deep Root Depths, tadyhle z toho, tady mapu nemám. Tady tu rýma se jde jak fije, no, tady je ten drak, co má ty rudý lasery, ten je skvělý, jako vizuálně, to je druhý nejlepší drak. Potom královi draku, ale... Přesně, já musím nejdřív udělat Fia quest. Aha. Je pak tamhle pod tím obrovským stromem vlevo. Bonfire. Kolik dávají ty souly? Budu zabíjet Placidu Saxe určitě, ten je skvělý. Ty
vole, ty se tady hlídajte, jestli týpeč si sedmičkový kámen. Já tady najdu rakev a jdu spát, nebo respektive jdu vypnout streamož, protože už tady máme nějaký resuby před hodinou, už jsme v late night fázi. A tadyhle stojí zase ty vole, tohle stojí králičí nora. Oho! Tohle by mělo být ono. Ne, já si tímhle nástupem jsem se změnil pohlaví. Konstantní dropy skrz rakve, to je fakt voser. Bait chosen undead, respektive tarnished one tady, stojí fakt za hovno. Einsel River Main. Jde se tady akorát. Tady je kve strany tady dole, no. Říkám, že tady nejsem moc brzo. Panenka v rakvi otevřený. No, ale to bude právě... Ta je zvěděla by. Ta je zvěděla být, ale... Ty nejdřív potřebuješ to, no, přesně, ten item z Nokronu. Tu kudlu, tu už mám. Ona se pak přesune semhle. Fingerblade jí dáš. Fingerblade je na zabití fingers. Což jsou zprostředkovatelé Greater Will. Což tady určitě bude napsáno. Fingerslayer. Eternal City of Nokron. Čepel řečená, že byla zrozena z mrtvoly. Zrada, kterou udělalo Eternal City a symbolizuje jeho úpadek. Ale dokáže poškodit samotnou vyšší vůli a její vazaly, což znamená právě ty fingers. Ať už two fingers, three fingers. Ty vole, on je tady zase tenhle mrtkojízdní hád.
To je nechutný. Nechce se jmout dvouprsťáka, logicky, no. Ty můžeš udělat jakoby pak s tříprsťákem na friendly ending, ten jsem ještě nikdy neměl. To pak ale malená, tě chce se jmout. Jediný true ending je Frenzy, spálení stromu, pak vyléčení jehlou a nakonec waifu rany. Tyhle, to je hodně překombinovaný, no. Ale vím, co myslíš. To je vlastně pravda, ty když načerpáš ty tři prsty, ten Frenzy, tak ty vlastně si pak můžeš jediný způsob, jak se vyléčit, je tou Miguela jehlou. A to musíš udělat co? Musíš udělat questovou linku Millicent. Jsem už možná našel. V Kejlidu. A ještě jsem s ní nemluvil. Do píči. Je to nejnáročnější ending, musíš zkombinovat tři hlavní endingy. No a... Ale to ti nedá žádnou speciální cutscénu nebo něco takového, ne? Bohužel ne, no já si myslím, že to je akorát potom jakoby... Můžeš mít ze sebe dobrý pocit, ale v DLC to určitě opraví, sure! Jen koupujte. Miyazaki doslova řekne LOL, vy jste chtěli extra. Neumře Melina, takže je to good ending. No, jako jenom. Technicky ne. Miyazaki doslova řekne LOL, vy jste chtěli extra dialogy s Maliniou. Díky tomu, že doslova jdete do světa jejího bratra. Ne, tady je postava Mesmera, který bude mít teďko úplně jináčí lore. Odmítáme elaborovat. Já nevím, jestli DLC reálně přinese novej konec hlavní linky. Těžko říct, že jo, vem si, že... U Bloodborneu DLCčko nepřináší novej konec. U Dark Souls taky ne. Tam to pokračuje, že jo, v té lince. Takže já ti nevím. Nemám na vás čas, chlapci, fuck off. U ničeho DLC neovlivňuje hlavní linku, no. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je nějaká From Software hra, kdy jako to, soulovka, kde DLC ovlivňuje hlavní linku a nenapadá mě nic. Že to je právě přesně,
To je ten joke, který jedou na tom Elden Ring subredditu. Že to je LMAO DLC po dvou letech do Elden Ringu, zcela jestli se dozvím. Další lore, dost zcela zásadní. K hlavní lince a bude tam jináčí ending a jináčí interakce s mojíma milovanýma NPCčkama a podobně. A ve skutečnosti to bude PSYCH! Tady je postava, která nebyla prakticky zmíněná v té základní hře a má tady celý svůj vlastní svět, LMAO, a má vlastní lore, který akorát vyvolá víc otázek a zodpoví přesně nula. A.k.a. Miyazaki Classic. Dropme nějakej lore, nebo trošku překope jedině, no. Dark Souls 2 DLC s tou korunou vyléčíš. Ty můžeš sestavit všechny tři díly té koruny, to je pravda. A už si nepamatuju. No dobře, jak možná v Dark Souls 2, a.k.a. prostě v nejhorší Souls hře. A tak tam přidali ještě v tom Scholar of the First Sin, tam přidali toho Aldiu, že jo? Nebo jak se jmenuje. Kde pak vlastně můžeš vyvolat toho final bossa ještě. Potom co dáš královnu. Křídlo Astela, of course. To musí být vizuálně hezká zbraň, o tom žádná. Mrdám, ty tak obrovský ta hra. A tady nefunguje kůň. Takže jo, tohle je Noxtella, Nokron je to první město, ještě je tady tohle druhý. Oni jezdí na mravcích, tak to je epický. To si ani nepamatuju, že tady jsou. Antrideri. Ještě je třetí, Nameless Eternal City. A tam je kdo? Vezi v té věži v Kejlidu, ta je hodně pod. 40 Sucks. Nameless Eternal City. Tam je Fia, ne? Tam končí jen Fia quest.
No, tak tam jsem mohl jít, ale já ještě nemám nabraný questíček. Jsem nevěděl, že má vlastní město, ale myslím, že to je hnedka za tím kořenem. Teda hnedka za tím tmavým stromem tam dole. Ty věš, že je dobrý armor a Godskin boss, no jasně, že jo, další Godskin boss, to je přesně ty vole to, co ta hra potřebovala. Co tu děláte, šneko zmrdě? Máš tady výtah vzadu, Vojtas? Kde? Smash them! Jdou Francouzům do polívky. Fucking snails! Mně to jako asi úplně nevadí, že ten Elden Ring není lineární, přece jenom těch lineárních souvolek bylo za jednu dekádu fakt hodně. Mně akorát vlastně vadilo, že ty po nějakých 30 hodinách si myslíš, že už máš prozkoumanou většinu a že se blížíš ke konci, ale ta hra tě strašně týzuje. A pak tě posílá ještě na totální obíhávačky a zjistíš, že tady ještě jako 4 zásadní vedlejší lokace, které jsou fakt velký a komplexní. A ono to je jako super, že tam toho je tolik, pokud už ti to trošičku neleze krkem, no. Že v finále je ten Elden Ring opravdu obří. A ten pacing a rozmístění fakt těch hlavních primárně bossů je takový neúplně optimální. A třeba cesta na Maleniu je čistá bolest. A pak je tam hodně jako recyklace a vlastně otevřených plání, které jsou ale prázdný nebo narvaný dungeonama, kde je po 50. ten stejný boss. Dobrá jehla. A vlastně ten open world je super velký primárně proto, aby to celý mělo jako měřítko. Že pak třeba vidíš, že to hlavní město je obrovský, protože musí být obrovský, aby bylo obrovský vedle toho stromu. Když pominu Maleniu a Fire Gianta, tak není v zimní oblasti jediný unikátní boss. No a to jsou to dvě oblasti dohromady. No ještě takhle, je tam ten Commander Nial, že jo. Než dostaneš medailon, druhou půlku medailonu na vstup k Malenii. Ten je jako dobrý, ten je extrémně těžký. Ten je v Kaelidu. Kurváce. Kde je na konci toho té ledové pevnosti? Já si myslím, že tam je Nial, podle mě. V Kaelidu je podle mě podobný hrát, kde... Ale... Jako komandéři jsou dva ve hře, ale ten, který má druhou půlku medailonu. Je v té zimní.
O'Neill je v Kaelidu. Kaelidu je stejný enemy type, který má item pro quest s Millicent. Jo, ten je dole v té bažině. Ten je dole v té bažině, ty ho potřebuješ pro Millicent questlinku, to je pravda, jo. That's true, that's fucking true. Oh, vidím semeno. O'Neill je v ledový oblasti, tak Nial je v bažině a O'Neill je ledový. No každopádně ten, a kde je ten medailon na Maleniu? Protože jsem si celkem jistý, že ten medailon na Maleniu k výtahu je v té sněžný právě. Ona jako docela dost soulovek, má relativně slabýho final bosse, Dark Souls 2 má slabýho final bosse, pokud nebojíš s Aldiou, ale ten tam při vydání nebyl. První Dark Souls má jednoduchýho bosse na Perry, který má ale skvělou znělku a lore samozřejmě. Tím komandérem v bedně ve sněžný, jojo. To mi nedává smysl, aby to bylo dřív. Ještě toho karate píču se bych poslal. Děláš si píču. Prvního Elden Lorda, Gigachada, co tě jde zvyloženě wrestlit. By si poslal do prdele. A ještě před ním je Gideon, the all knowing, který tě bude counterovat a kástí hromadu sraček. Je boss rush na konci, no. Což pak bohužel prostě znamená, že ty bossové nejsou to, nejsou tak jako pěkně rozmístěný skrz tu hlavní linku. Když jsem hrál poprvé Demon's Souls remake, tak mě zaskočil ten final boss. Tam je ten frajer na vršku té věže, ne? Je final boss. Ten je easy, no. Ale ono Demon's Souls má všechny bosse jednoduchý. No drtivou většinu z nich. Máme dost mimic bossů. Král Alant je final boss. Jo. Demon's Souls. Vlastně Demon's Souls má jednoho fakt těžkého bosse, pokud na něj nejdeš přelevlený, a to je ten Flame Lurker. Ten byl jako těžký i v té OG hře, to o něm lidi psali, že to byl jako ten první Souls boss, který je těžký. Ten slepej Peachus, pak ještě jen slepej Lee Sin, ale ten jako není zase to. Žádnej Elden Ring boss není zase tak těžký. Teda Elden Ring. Demon's Souls boss. Ty Demon's Souls, tam máš pak třeba toho obřího rytíře, co kreje tyhle tu panu, že jo, v Demon's Souls dole v té bažině. Když sejmeš jí a jeho obejdeš, tak to je jaký to. Bráškovice 2.0 je vyprodaná od října, to bylo to z minulého roku. Tenhle rok bude Bráškovice 3.0, která bude v říjnu zase vydaná. Kam jsem to zase sjel do píči? A to mrdám to pod zemí.
Počkej. Já vím, kde jsem. Wait a fucking minute. Vidím červenou, vidím hromadu mrtvol na ska... O, do píči. Ještě Man Eater byl celý. Jo, máš pravdu. Dva Demon's Souls bossové jsou těžký. Ještě, a to můžu potvrdit z té původní PS3 verze. Ty pičo, Lake of Rot, kurva to ne. Dva Demon's Souls bossové jsou těžký. Flame Lurker a pak... Je ta část, kdy seš ty vole na těch úzkých mostech, ze kterých můžeš jednoduše spadnout. A tam jsou ty gargoylové, co na tebe lítaj. Není tady mimochodem někde ty vole boss fight schovaný v tom Lake of Rot. Já mám pocit, že tady na tebe někde může vyskočit. Podle mě na tebe může vyskočit nějaký ten Dragonkin Soldier nebo něco takovýho. Kurva! Musíš až dozadu do rakve. Tady je další rakev! Dragonkin Soldier boss fight, ty vole v rotu, já to mrdám. Miyazaki, tobě to prostě jebe. Tohle je úplně klasický, ty vole, Souls design. Ty jedeš skrz, ty vole, město až do hajzlu, do Lake of Rot, vole, končí to skurveným Astelem. Stávej! Stávej! Do píči! Dobrý. Aha, tak to není dobrý. Já už zase nebudu.
To je tak moc píči. Tohle je v píči. Zabavná lokace, jako vždy. Tady probíhám. Lake of now rot. No, tady pak už se jde a tam by měl být jastel potom, že? Dobrý. Neřvi a pojď sem, kurva. Do píč. Ne, proč jsi v tom rotu? Proč se nehýluješ? Dobrý. On prostě nejde trefit. Ty na ní nedosáhneš, jak má debilně udělaný, že tě to břicho zablokuje. Musíš dostat z boku na ty skurvený chodidla. Uklizeno. Ty vole, ale reálně, tadyhle z toho jsem nikdy nefajtil. Jako tady, když jsem viděl, že tu je boss ve Scarlet Road 2 roky zpátky, jak jsem řekl. Leda hovno. A prostě jsem odešel. Zajímáte za koupel? Jdeš zlé? Já jdu pro loot, protože tady jsem nebyl. Podívat, co tady je. Který DLC do Dark Souls 3 je lepší podle vás? 100% Ringed City. Ringed City je komplexní, je velký a je super. Na druhou stranu to první má absolutně top Sister Frida bose. Kde Rest měl asi 150 ripů a řval tam jak absolutní opice, to bylo skvělý. Houba armor! Mushroom! Co v píči? Nesnáším rod. Někde můžeš dát 150 ripů. Na Freedě to je jednoduchý, stačí mít ty vole prostě. Stačí mít vitalitu asi na 20 v moment, kdy děláš TLC do Dark Souls 3 a la Restran. No a máš to ty vole. Ale nikdy nepodceňuj ty vole, nikdy nepodceňuj rest build.
Dark Souls 3 Double Great Sworda, no jo, vlastně jsou tyhle pičovinky. S Twin Sworda má na dex, nejvíc easy build. Hail to the king, baby. Nemáš ty Preserving Bobule? Určitě mám. Scarlet Root build up neguje. Ano. I want to go home. A kde tady je jako rakev, ty vole, o čem to kurva týpeček mluví, jaká rakev? Ty vrata byly nejlepší, když přijeli do DLC, do Dark Souls 3 a ty prostě jsou dveře. Jsem si pomohl. Čestá! Ty vole, cookbook 22. Tady byl po něm mistr, co naučil Maleny bojovat. Sorry, Scarlet Road se vypíná. Ty vole, tady jsem nedoběhl k tomu bonfireu, já jsem sprintil s tím Scarlet Roadem. A nedošlo mi to na ten boss, na ten bonfire. Jo, já už vím, tady ještě jedna rakev, no. Tady bude ještě jedna rakev a tam už je pak rovnou Astel. Don't you dare. Já nevím, jestli chci jeďko zrovna na Astela. Ještě stromovej miniboss přímo pod tebou. No jo, ale kudy má, já tam mám vlíst, aha. Ahojda! Z něj Golden Sea, tak to zásadně mění situaci. Lahodný Scarlet Road. Aha. Fuck off. On je tady? Jdi do píči. Netrapuš se a pojď normálně na břeh, kurva. Thank you.
jak mu do toho vlezla ta mobka. Jo. Smrdíš, Scarletro. Kurva! Fuck off. Jo! Takže jsem vlastně všechno lootnul. Tak to jsem rád, že jsem si sem znova skočil pro Scarlet Road, jen tak. Jak se těšíš na ty tři Rotten Dementy, co jsou ve faru Mazule v písku? To nevím, já vím, že tam je ten drák na střeše. A pak je tam samozřejmě král všech draků! Který je dope AF. Já doufám, že až s ním budu fightit, tak se mi podaří ho vybejtit, ať udělá ten útok, kde udělá tu atomovku na celou arénu, protože tam je top efekt, že ten soundtrack hraje, ten orchestr tam do toho řeže a v moment, kdy on chargene ten laser, tak je ticho, ta hudba normálně zmizí a on se objeví zpátky a ono to a celý to exploduje a udělá atomovku na celou tu arénu a v tu chvíli se ta hudba vrátí. Reálně je extrémně dobrý jako sound design tam je. To nemá žádný jiný boss. Tam ta další rakev, ty vole, ty prostě jedeš kurva 5 rakví. Já mám 5 rakví jenom za tenhle Elden Ring segment. My favorite mode of transportation. Škorpioní Stinger. A když teďko sejmu Astela, jak to nekurví nějak rany Linku, ne? Můžu to pak projít znova. Protože pak jdeš znova tuhle lokaci, potom co jí doneseš ty Blades. Já bych možná za ní měl dojít. Protože tady pak je ten, že jo, tady je pak Blade. Pátá rakev. Stále ještě nevidím dno týhle zasraný hry. Blyda stejně zabiješ ještě před tím, boss tím má co dělá. No já jsem si myslel, že si nemá rany beef přímo jako s Astelem. Blorovi. Whee! Konečně! Klasický drop, ty vole, dolů. Natvrdo. To je kocovina, ty vole, vylejzat už z pátý rakve za jeden playthrough. Someone has been in my room. Aha, on před ním není bonfire. To je na píču. To jak daleko jedeš tou rakví? A na YouTube je, že pak máš to, zabít Astela, radši se za ní vrát. Jo no. 5 golden seeds na 1 flášu. Mňam, mňam.
To už je 3.25, je no, měli bychom jít spát. Já přemýšlím. Co ještě v podzemí, co reálně chceš dodělat? Tady je FIA. To je jasný. Astel, ten je jasný. A ještě někdo zbývá v podzemí. Ještě vlastně MOG, že jo. To Jelena v prvním jsem nedělal, takže to, o tom bych se ještě mohl vrátit, ale... Blight. No ten Spirit Beast, tak to je jako to je ten jeden, ale... Mogwin Palace. Mogwin Palace, na ten se těším. Jo, ono to vlastně vychází, že ono to je... No, není to úplně pod ní, ale je to blízko tady, že to je podzemí pod tou rany. Já vím, že tam je respawn před Astelem a já bych ho chtěl dát first try, já měl jsem jenom 3 lahve. Če, potřebuji na záchod, pak se vrátím, uděláme točaléru o těch 6 Resident Evil 4, který tady mám. Předáme top do Nobráškovici s menovkou a... Tam se jde o ta Stella právě, když máš ring od Renamy. Je takhle. Jo, no jo, se vlastně vrátíš to, já už vím, kudy má ty toto. Takže tak, čili dáme točko Spinus. Tohle všechno. A připravíme se pak na dnešní večerní stream, kdy dneska vychází nová hororovka, ale zároveň vychází ta hra, kde lezeš za toho dementa nahoru po skále, takže optimální na media share a ten už tady dlouho nebyl. A tenhle ten měsíc ještě nebyla pořádná cinkatura na streamech, protože nemám ještě ready top D balíčky.